polednovém generálním úklidu září sbírka Pivovarského muzea v Plzni opět novotou a najdete tady i z brusu nové exponáty. Celkem je jich tady vystavených zhruba na 70 tisíc. Muzeum se může pyšnit i kuriozitami, které v žádném jiném muzeu nenajdete. Jednou z nich je už samotná budova, ve které jsou sbírky umístěné. Jde o středověký právovárečný dům z 15. století a mají tady i další. Nejmenší a největší nádobu na pití třeba, nebo kolekci pivních známek, velmi bohatou, zhruba nějakých 700 kusů. Jednou z nejstarších částí muzea je sladovna. Tyto prostory je možno datovat až do doby gotické. To úplně nejzajímavější, to je tady za mnou, je to nádovník, ve kterém se namáčel ječmen, který se potom rozprostřel po podlaze, na které teď stojíme. K tomu namáčení sloužila studna, která je z období baroka a má 18 metrů a zasahuje vlastně i do spodních pater plzeňského historického podzemí. Právě trasa do podzemí začíná z Pivovarského muzea. Hned na počátku prohlídky muzejních sbírek čeká na návštěvníky od února novinka, a to expozice věnovaná bednářskému řemeslu. Plzeňský Prazdroj má jako vlastně jediná firma tohoto druhu pořád partu bednářů a zachováváme to bednářské řemeslo. A protože jsme ho chtěli připomenout i v muzeu, tak proto jsme udělali takovou malou bednářskou dílnu i tady. Díky veřejné sbírce v uplynulém roce se podařilo rozšířit sbírku pivního skla. Do sbírek jsme přijali krásné sklenice, které pochází z počátku vlastně vůbec pivního skla, co se týká plzeňského Prazdroje. Je to třeba sklo, kde je ještě krásně zachycena orlice, která vlastně dokumentuje dobu ještě za Františka Josefa. Máme hned vedle toho sklenici, kde je vlajka, která vlastně symbolizuje rok 1918 a vznik Československa, což si myslím, že jsou takové docela zajímavé dva přírůstky. Dalším unikátem, na který nelze při prohlídce zapomenout, je sklenice z takzvaného ledovaného skla. To je taky taková docela zajímavá, která se podařila vlastně tak jakoby oživit v kolekci, která byla znovu vydána, jmenuje se to Sklenice s příběhem a vlastně lidé si ji můžou běžně koupit při návštěvě Pivovarského muzea. Kromě funkce muzea a toho objevování historie vaření piva, zde mají možnost návštěvníci také shlédnout některé výstavy. V současné době tady probíhá výstava plzeňské malířky, kreslířky, ale i dětské básnířky a designérky Dany Raunerové. Zájemci o ty prostory nás samozřejmě mohou kontaktovat, rádi se s nimi domluvíme například na organizaci jejich konkrétní výstavy. K prohlídce patří i ochutnávka plzeňského piva. Návštěvníci si mohou muzeum projít s texty, které jsou přeloženy do 14 jazyků. Audioguide je k dispozici v 10 jazycích. Pivovarské muzeum má otevřeno všech 7 dnů v týdnu. Snoubenci mohou využít historických prostor muzea i ke svatebnímu obřadu.